Příjemné odpoledne. Já bych vám ráda představila Lékařskou fakultu v Hradci Králové. Na úvodní obrazovce vidíte ten nadpis, je ze stejnojmenné knihy Příběh budovy Lékařské fakulty v Hradci Králové, která vznikla před 5 lety k našemu 70. výročí, takže v tuto chvíli už oslavujeme 75 let existence. A budova, kterou vidíte vlevo nahoře, je naše hlavní budova teoretických ústavů na Šimkově ulici. Ta samozřejmě nebyla, jak vidíte i v nápisu pod tím, určena původně přímo pro nás. Stavěla ji Československá armáda, budova se začala před druhou světovou válkou a byla určena jako sídlo sborového velitelství. Armáda měla však tu smůlu, že kolaudace se konala těsně před začátkem okupace v březnu 39 a vojáci vlastně nestihli ani jak si začít užívat. Takže za války tady samozřejmě bylo sídlo německé armády, po válce přišla Rudá armáda a tam už se začíná psát také ale historie Lékařské fakulty a jejího vzniku. Tohle je obrázek, na kterém vidíte delegaci Královéhradeckou na jednání u prezidenta Beneše. Snaha o vytvoření fakulty tady existovala už ve 20. letech. Byla to v podstatě nejprve snaha o vytvoření univerzity v Hradci Králové. Jak místní vědí, tak univerzita tady vznikla až mnohem později než celá lékařská fakulta, ale původní záměr byl takový, že lékařská fakulta by se stala takovým prvním základním kamenem budoucí východočeské univerzity. Není to tak, cesty historie byly jiné, lékařská fakulta zůstala a zůstává i dnes ve svazku Univerzity Karlovy. Univerzita Hradec Králové tady sice existuje, ale vznikla až o 50 let později. A tady máme ještě jednou pohled do prezidentské rezidence a na Královéhradeckou delegaci u prezidenta Beneše. V podstatě je nutno říct, že v Hradci Králové existovala vynikající okresní nemocnice. Už od 20. let 20. století měla i svůj nový areál v podstatě. A bylo tady spousta velmi skvělých odborníků, lékařů, kteří cítili tu potřebu, že by tady mohli vzdělávat i budoucí lékaře a mohla by tady existovat medicína. Ty snahy se setkaly jaksi s pochopením nejenom na úrovni prezidenta, ale hlavně především na úrovni města a také na úrovni Univerzity Karlovy. Tady už je opět naše budova na Šimkově ulici. Armáda nám ji po válce poměrně ráda zapůjčila, později darovala a tu budovu nakonec i přizpůsobil původní architekt právě účelům lékařské fakulty. Tady ještě jednou pohled na manifestaci za zřízení univerzity. I to se dělo v roce 45, když bylo potřeba něco prosadit. A tohle už je snímek ze slavnostního otevření lékařské fakulty. Konalo se v sále Střelnice, hradečáci dobře vědí, kde se Střelnice nachází. Bylo to 25. listopadu 45, takže vidíte, že máme skutečně 75 let existence za sebou. Přesně tento týden jsme je oslavili. A já vám ukážu ještě jeden velkolepější snímek. Tam v tom čele sedí řada představitelů tehdejší Univerzity Karlovy, Masarykovy univerzity, členové vlády, ministři, bylo tady tehdy 1000 hostů na slavnostním otevření lékařské fakulty. V té době už se konal aktivní zápis studentů, nastoupili okamžitě, nebo začalo se učit okamžitě po tomto datu. Prvních studentů bylo zhruba 400 a nutno říct, že první promoce se konala už za pár měsíců v dubnu 1946, protože samozřejmě ke studiu nastoupili i studenti, kteří byli nuceni za války opustit ty vysoké školy, které byly uzavřeny, tedy české vysoké školy a samozřejmě chtěli po válce co nejrychleji dostudovat, takže byli mezi nimi i takoví, kteří měli před sebou jenom nějakou poslední jednu, dvě státnice a odcházeli do praxe.
A tohle to je pohled na to, jak vypadala tenkrát výuka před 75 lety. Budova byla totiž zcela prázdná, nic tady nebylo, studenti se museli nejprve jaksi zapojit i do úklidu těch prostor a k vybavení tehdy použili i takzvané židličky, dojačky, skutečně se používaly na dojení dobytka, bylo to asi to nejdostupnější, co tenkrát bylo na trhu a co se mohlo pro vybavení budovy pořídit. A studenti nejenom, že neměli učebnice, neměli ani dnešní prezentace, ale výukové materiály v mnoha případech pomáhali i vytvářet. Tady mezi těmi stojícími třemi studenty je i budoucí profesor Malec, emeritní přednosta neurochirurgické kliniky, ale tak hlavně výborný kreslíř, kterého okamžitě samozřejmě odhalili vyučující mezi studenty, kteří nastoupili a zapojili ho do přípravy výukových materiálů. A tohle už jsou prostory, které si zapamatujte, protože tohle je tehdejší děkanát lékařské fakulty, nachází se v prvním patře, tam se nachází dodnes, mimochodem dá se velice snadno ten prostor identifikovat podle parket na podlaze, protože v každém patře byly jiné parkety a uvidíte potom i na pozdějších snímcích ze 3D simulace, že je tam máme dodnes. Tak takhle vypadal děkanát lékařské fakulty, byl umístěn vlastně v prostorách, kde měl být byt velitele. Byl to 8-pokojový byt se zimní zahradou, balkónem, takže to původní vybavení sborového velitelství bylo skutečně velkolepé. Tohle to je pohled na chodby děkanátu, také je uvidíte ještě později v další simulaci. A tady pak máme velkou posluchárnu zase z trošku pozdějšího období. Byli tam původně ti studenti na těch dojačkách s tím minimálním vybavením. Velká posluchárna tady vyrostla dodatečně, nebyla součástí toho sborového velitelství. A takhle, jak je orientovaná tady na tom snímku, tak takhle už dneska nevypadá, protože při další rekonstrukci byla převrácena vlastně, takže ta tabule pro vyučujícího a prezentujícího je dnes na druhé straně, kde jsou tady ty lavice a zvedá se vlastně obráceně. A tady máme pohled na chodby lékařské fakulty ve vestibulu, tam se toho mnoho nezměnilo. Možná za zmínku stojí ta světla nahoře na stropě, ta tam máme dodnes a myslím, že tam jsou i dobře viditelná při té prezentaci, kterou budeme mít za chvíli k dispozici. A tohle ještě jednou pohled na děkanát, tady je to dobře vidět, že to byly prostory určené k soukromému bydlení, tohle je ten původní byt velitele o 8 pokojích a jsou to prostory, které dnes už takhle neuvidíte samozřejmě, protože jsou rozděleny na jednotlivé kanceláře. Možná by se vám podařilo něco z toho jak si zachytit a odhalit o patro výše na Ústavu lékařské biofyziky, protože tam ještě část těch roztahovacích velkých skleněných dveří je zachována u kanceláře přednosty. A tohle je pohled do původních laboratoří, patrně Ústavu chemie, ale nevíme to úplně přesně. Nicméně je to takový krásný nostalgický dobový snímek, tak doufám, že vás to nesklamalo při pohledu do takové laboratoře. Předpokládám, že když se pak podíváme na ty současné, tak oceníte, že vybavení lékařské fakulty se velmi výrazně změnilo a posunulo úplně jiným směrem. Tohle ještě jednou snímek do interiéru lékařské fakulty. Mohl by to být ústav biologie, takže takhle vypadala budova a její vybavení v dobách, kdy začínala před 75 lety fungovat a kdy se tady začaly vzdělávat první medici. Tak a tohle už máme snímeček před budovou, tohle je totiž návštěva prezidenta Beneše, který se přijal v roce 1946 podívat na to, jak lékařská fakulta funguje v Hradci Králové a takové davy na něj čekali a vítali ho tady před fakultou.
Tady pak máme už prezidenta Beneše Schotí, vítá ho před fakultou tehdejší děkan, profesor Smetánka. Tady bude pan prezident, když vstupuje do fakulty. Tady je na některé z kateder, provádějí ho fakultou a jednotlivými pracovnami. Opět v té nové simulaci uvidíte, jaký posun nastal ve vybavení vysokých škol za 75 let. A tady ještě jednou pan prezident s děkanem Smetánkou při prohlídce budovy. Jsou tam za nimi studenti, je to podle všeho chodba nebo schodiště fakulty. A tady pan prezident vychází na balkon, protože přednesl z balkonu lékařské fakulty projev. Tady bude při projevu. Máme tam na snímku protilehlou budovu Gajerových kasáren a dole samozřejmě jsou lehce rozpoznatelné ty davy přihlížejících. Takže pan prezident byl tehdy velmi vřele přivítán v roce 1946. A tady opouští fakultu opět za obrovského zájmu zdejších občanů. A ještě jednou pohled, jak to vypadá, když přijede na návštěvu prezident do Hradce Králové. Tak a tady už máme další návštěvu Jana Masaryka. Jsou to všechno, musím ještě doplnit, snímky, které jsou ve sbírkách Muzea východních Čech, které se dochovaly díky mnoha pamětníkům a dárcům, kteří je muzeu věnovali, takže můžeme tedy dokumentovat, že i Jan Masaryk byl na návštěvě lékařské fakulty v Hradci Králové. Prohlíží si tady opět laboratoře a vybavení patrně katedry biologie. A tohle už je plakát. Tady ještě jednou to jméno zmiňovaný Rudolf Malec, pozdější profesor lékařské fakulty a hlavně přednosta neurochirurgické kliniky, který byl zároveň i velmi dobrým kreslířem. Ostatně sám se na začátku své kariéry rozhodoval, jestli se stane lékařem a nebo se stane malířem. Tohle je plakát, který vytvořil k 17. listopadu 1945, kdy se ještě vlastně před otevřením lékařské fakulty, ale už se tehdy před fakultou připomínala památka studentů z roku 1939, kteří byli zatčeni a odvlečeni do koncentračních táborů. Tak. A tohle už je Majáles. 46. Tenhle plakát je tady hlavně proto, abych vám dokázala a dokumentovala, že fakulta ožila velice rychle a už v prvním roce její existence studenti organizovali v Hradci Králové Majáles. Takže takhle to fungovalo po válce, takhle to fungovalo, když fakulta začínala. Tohle je ještě jednou pozvánka na Mezinárodní studentský večer. Ten se konal právě 25. listopadu, když se fakulta slavnostně otvírala, tak studenti měli svůj vlastní večer v Palmové zahradě v hotelu Grand. Hradečáci opět jistě dobře vědí, kde hotel Grand hledat. Bohužel do Palmové zahrady už se nepodíváte jedině, že byste si šli zahrát do kasína. Tak a tohle máme pamětní listy k otevření lékařské fakulty v Hradci Králové. Je jich několik. Tady máme jeden z nich, tady bude ještě jeden. Prezentaci nám připravili z Muzea východních Čech, takže všechny tyto snímečky a archiválie prezentujeme s jejich svolením. Tyto sbírky opatruje doktorka Korytenská, která má na starosti fondy školství a zdravotnictví. Jsou to pamětní filatelistické listy, které byly vydány k otevření lékařské fakulty v Hradci Králové. Tady ještě jednou pozvánka na ten vzpomínkový večer u příležitosti Mezinárodního dne studentstva v roce 1945, tady na uctění památky studentů z roku 1939. A tohle je čestná vstupenka na slavnostní otevření pobočky lékařské fakulty v Hradci Králové. To slavnostní otevření, už jsem říkala, se konalo 25. listopadu 1945 ve Velkém sále Střelnice a sjelo se tehdy do Hradce Králové přibližně 1000 hostů, alespoň tak to uvádějí dobové prameny.
A tohle, tam jsem vás chtěla právě dostat, protože to je leden 1946, dotančili jsme k prezentačnímu plesu lékařské fakulty. Fakulta, když si to promítnete zpátky, fakulta se slavnostně otevřela v listopadu 45 a už v lednu 46 se konal první reprezentační ples. Studenti tedy byli schopni se zorganizovat a reagovat velice rychle a o zábavu tedy nebylo nouze už na začátku fungování fakulty. Jak vidíte, už tenkrát organizoval ples Spolek českých mediků v Hradci Králové. Dodnes ho organizuje také studentská organizace, a to Asociace studentů medicíny. Takže tady máte dobové archiválie nebo dobové dokumenty toho, co se dělo na lékařské fakultě po jejím otevření. Tady ještě jednou pohled na čestné předsednictvo. Jsou tam prakticky všichni přednostové tehdejších ústavů. Je to velice zajímavý přehled jmen. Řada z těch pánů se v podstatě zasloužila o to, že tady vůbec lékařská fakulta vznikla, protože kdyby nebylo jejich iniciativy a aktivity, tak by se o tom asi hned tak nejednalo. Takže jmenujeme tam hlavně pana docenta Bedrnu, docenta Fingerlanda, maršálka, ale i řada dalších se samozřejmě zapojila tehdy do těch jednání a fakulta tady vznikla hlavně proto, že oni tady působili v okresní nemocnici a mohli svojí odborností a profesí vlastně zaštítit tu výuku na lékařské fakultě. Jsou tady samozřejmě i další čestní hosté města Hradec Králové. No, tady máme ještě jednou pohled na taneční pořádek tehdejšího prvního plesu lékařské fakulty v Hradci Králové. A tady se můžete podívat, co se tančilo. Je to ze soukromé sbírky. Někdo samozřejmě doma ještě uchovává tuto památku na naši lékařskou fakultu z doby jejich začátku z roku 1946. A tohle je potom vlastně doklad toho, že na fakultě bylo na jejím začátku, na začátku jejího fungování v roce 45 skutečně bylo o všechno nouze. Takže odborná lékařská knihovna začala fungovat až s pozděním téměř půl roku v dubnu 1946. Ve městě tehdy se objevovala řada jaksi výzev a pozvání, nebo spíš výzev a prozeb tak, aby lidé věnovali lékařskou literaturu fakultě, protože nebyly k dispozici učebnice, nebyl k dispozici materiál, ze kterého by studenti mohli studovat a potřebovali se tedy nějakým způsobem vybavit. Tak proto vítali jakýkoliv dar ze strany veřejnosti anebo jiných institucí. Takže lékařská knihovna, která původně byla tedy pobočkou Národní a univerzitní knihovny, se otvírala až 15. dubna 1946. Tak. A tohle je pohled na jeden z plánů. Ta budova je jaksi velmi rozložitá, má svoje tři různá křídla. Tady je ten plán nadepsán fyziologický ústav, to znamená, že tohle je jedno z křídel lékařské fakulty, které adaptoval architekt Jan Reichl pro potřeby lékařské fakulty. Možná bychom se pak ještě mohli podívat na toho pána, který to má vlastně celé na svědomí, že tady taková budova stojí a patří vlastně dnes k tváři města Hradec Králové a patří k těm ikonickým budovám, které v Hradci Králové máme. Ale to se ještě proklikáme v té prezentaci. Tady je potom adaptace suterénu. Samozřejmě ta budova, když byla určena Československé armádě, tak byla původně rozčleněna zcela jinak a potřeby lékařské fakulty zase byly naprosto jiné, takže bylo nutné po válce celou budovu upravit a připravit na fungování lékařské fakulty. Tak a když se zkusíme podívat asi sem, tak tohle jsou snímečky ještě předtím, než tady fakulta existovala, historické snímky ze začátku 20. století.
Tady ještě jednou, tahle velká budova vzadu, to jsou Gajerovy kasárna a samozřejmě tady v tom prostoru dnes tady stojí lékařská fakulta, tam zatím ještě chybí, ale a tady vůbec není, tohle Hradečáci také dobře vědí. Tady máme bazének nebo fontánku v Žižkových sadech a tady v tom průhledu by dnes jaksi byla a stojí lékařská fakulta. Je tady bujná vegetace všude okolo, takže v podstatě z tohoto místa by ani vidět nebyla, ale tady tenkrát ještě nebyla. Je to začátek 20. století. Ale já jsem se chtěla dostat k tomuto pánovi a to je architekt Jan Reichl, který je autorem projektu budovy sborového velitelství a má to všechno na svědomí, že tady tuto budovu v Hradci Králové tady máme. On pochází z rodiny Reichlů, která v několika generacích v podstatě působí jako architekti. Už jeho pradědeček a dědeček v podstatě v Hradci jeden z nich nejprve jenom stavěl, ale ten další už projektoval stavby. On a jeho bratr Václav společně vlastně projektovali budovu Hradeckého nádraží a má i své pokračovatele v podobě svého syna a svého vnuka, takže je to skutečně tradiční hradecká rodina architektů. No a tady ještě jednou pohled na staveniště vedle budovy fakulty, totiž vyrostly dvě vilky, které byly určeny pro vojsko a pro potřeby sborového velitelství, takže tady ještě snímeček z doby, kdy tady fakulta nebyla. Já myslím, že by to asi stačilo. Já předpokládám, že jste natěšeni na to, jak fakulta vypadá dnes, takže já velmi ráda předám zase slovo zpět své kolegyni, která vás provede svojí prezentací 3D modelu. Tak, ještě jednou hezké odpoledne. Tak já jsem zpátky a jsem připravená vám teda ukázat tu virtuální prohlídku, protože teď jste si s kolegyní prošli vlastně tou historií, tím vývojem fakulty a mým úkolem bude vás provést tím, jak vypadá fakulta v současnosti, jak se to celé proměnilo či neproměnilo, to bude na vás posoudit a jaké prostory a vybavení máme k dispozici pro výuku medicíny. Takže dotkneme se trošku i těch technologií, a podíváme se i do simulačního centra, podíváme se do těch slibovaných pitevních sálů a seminárních místností, podíváme se i do některých vybraných laboratoří. Tu prohlídku zahájíme v jedné místnosti, kterou jste viděli na těch předchozích fotografiích, a sice té velké posluchárně. Vy jste tu posluchárnu viděli ještě v dobách, kdy byla celá orientovaná opačně, to znamená, že to pódium bylo na druhé straně. A takhle vypadá dneska. Ještě pořád ji používáme pro výuku, pro velký počet studentů, zároveň zde pořádáme různé slavnostní události, jako koncerty, různá setkání nebo konference. Takže to je takové srdce fakulty, tohle taková oblíbená místnost. Z posluchárny se potom přesuneme už do zmodernizovaného, zrekonstruovaného vestibulu, protože fakulta je historickou památkou, tak nemůžeme jen tak měnit cokoliv, co nás napadne, ale je potřeba veškeré změny a úpravy konzultovat a nechat schválit. Takže co vidíte teďka v tuhle chvíli, vám ukazuju ty poslední pozůstatky těch původních věcí, což jsou tyhle ty dveře dřevěné a pak to mramorové obložení a zbytek je po rekonstrukci, takže ten původní historický prostor už je doplněný teďka moderní audiovizuální technikou a různými takovými líbivými prvky, které působí tak jako čistě a příjemně. A hlavně slouží té účelnosti, abychom mohli promítat různé přednášky, prezentace i v tom vestibulu. Tady uvidíte právě jeden z příkladů, tak jak se může ta budova zdát na první pohled zastaralé svým způsobem, některé ty prostory zkrátka působí starobile, tak ale v sobě ukrývají takovéhle nové zrekonstruované místnosti, které jsou upraveny na ty potřeby současné výuky. Tahle místnost je přepažená stěnou, kterou lze
stáhnout, odhrnout do strany a tím pádem zvětšíme ten prostor. To znamená, že ji buď můžeme využívat pro malé seminární cvičení, anebo ji můžeme ten prostor zvětšit a vejde se tam v podstatě dvojnásobek studentů. Všechno je zároveň perfektně viditelné díky té technice, která je tam k dispozici a můžeme promítat i do těch zadních řad, takže ani ti, co sedí vzadu, nemají kloudnou výmluvu, že nevidí, neslyší přednášku. Tak, pak nahlídneme velice zběžně tady do té počítačové místnosti, která je také jednou z těch, které byly zrekonstruovány v roce 2015, právě v rámci tohoto projektu, který se nazývá Modernizace teoretických ústavů lékařské fakulty, takzvaný Motul. Tohle je druhá část té seminárky, o které jsme mluvili. Tady jenom nahlédneme na tu stěnu. Takhle to vypadá, takže když si to představíte, prostě dvojnásobek prostoru. A tady studenti tráví v podstatě většinu času v těch prvních ročnících na seminářích a přednáškách, protože v téhle budově máme především teoretické ústavy, takže první dva roky studia. Nahlédneme ještě kousíček tady do druhého křídla, kde je to opět taková zajímavá kombinace prostoru, který působí vyloženě staromodně a zároveň se tady ale ukrývají moderní a nově vybavené laboratoře, jako je třeba tato. A jsme právě teďka na ústavu farmakologie. Takže je to taková budova dvou tváří skutečně. A to není o tom, že by ta budova byla celá z minulého století a nepečovali jsme o to zázemí, ale všechno to jde kupředu. A vypadá to ve skutečnosti docela skvěle. Tak. Teďka se přemístíme z toho vchodu, kde jste viděli i v té původní prezentaci tady ty původní světla třeba nebo ty sloupy, všechno to je tak, jak jste už mohli vidět na těch předchozích snímcích. A přejdeme do té části, která pro vás v tuhle chvíli asi bude nejzajímavější. A to je ten slibovaný ústav histologie, ústav anatomie. Když se projdeme tady touhletou hezkou chodbou červenou a na konci se dostaneme do našeho anatomického muzea, které je zde už od roku 1945 a je průběžně doplňováno různými exponáty. Tak, tohle je přímo pohled do toho muzea, kde vidíte v těch vitrínách spoustu těch vystavených exponátů. Hlavním gro jsou tedy ty kostěné exponáty, které vidíte v té střední vitríně. Muzeum je k dispozici studentům jak v rámci výuky, kde probíhá část praktik, aby bylo možné demonstrovat, ukázat některé specifické případy, ať už různých zranění či smrtelných ran nebo poškození, deformací, ale zároveň se mohou přijít i mimo výuku, jenom se si rozšířit svoje znalosti nebo dále zkoumat ty vystavené exponáty a připravovat se na výuku a do anatomie. Když vyjdeme z toho muzea a dáme se po levé straně po schody dolů, tak se dostaneme do prostoru, kde probíhají ta skutečná praktika anatomie, konkrétně do seminární místnosti s virtuálním pitevním stolem a do toho pitevního sálu. Celé tohleto přízemí vlastně je rovněž sdílené s ústavem histologie, mají tady pár laboratoří. Tak, tady nahlídneme do té výukové místnosti a opět nově zrekonstruovaná. Vidíte tady anatomické modely kostlivce a tohle už je náš Anatomage virtuální pitevní stůl, na který jsme se hrozně těšili letos, že ho vyzkoušíme v té výuce, že to pořádně rozběhneme a studenti si užijou práci s virtuálním anatomickým stolem, ale bohužel nám to zatím COVID trošku hatí, takže snad v příštím semestru to bude lepší.
ale je to opět jedna z těch zajímavých technologických záležitostí, která nám umožňuje výuku medicíny posouvat zase trošku dál, aby měli studenti více způsobů interaktivního učení a studia. A tady se podíváte do toho pitevního sálu. Takhle vypadají naše nové zrekonstruované pitevny. Opět vidíte, že jsou doplněné vhodnou audiovizuální techniku a všechno potřebné, co pro tu práci je absolutně nezbytné. No a z anatomie se přesuneme ještě do třetího patra, kde si ukážeme další prostory, které jste mohli vidět v průběhu té předcházející přednášky. Nejprve vás provedu trošku křídlem děkanátu a pak se podíváme ještě do simulačního centra. Takže když vstoupíme z této chodby, přicházíme teda na vydělení děkanátu. A tohle je jeden z těch pohledů, který jste mohli vidět na těch fotografiích. Vidíte, že sice zmizely ty gaučíky a nahradily je stolečky a židličky pro studenty, ale sloupy s osvětlením jsou pořád totožné, takže pořád tady převládá spousta prvků z té původní budovy. Tady pohled jenom do naší zasedačky. Zběžně nahlédneme po cestě i do studijního oddělení, kam si studenti chodí pro razítka do indexu, potvrzení o studiu, zapisovat se do dalšího ročníku. A ukážu vám ještě další prostor, který vám možná bude povědomý, možná ne moc, protože se tam toho relativně hodně změnilo, ale teďka vstupujeme do pracovny pana děkana. Takže tady máte pohled do té pracovny, kde vás vítá ta stejná parketová podlaha, jakou jste viděli už na těch historických fotografiích. Tady vzadu si můžete všimnout původního znaku fakulty a univerzity, který vznikl už v roce 1961. A takhle to tady vypadá dnes. Je krásná prosvětlená místnost, kdy se vám poštěstí podívat se panu děkanovi za stůl. Tak a teď se přesuneme zpátky, podíváme se do toho simulačního centra, to pro vás bude asi tuhle chvíli zajímavější. A teď jsem skončila v jiném patře. Tak, začneme tady z té místnosti, kterou jste možná viděli v některých ukázkách. Tohle je taková centrální místnost v rámci našeho simulačního centra. Odehrávají se tady ty nejkomplexnější simulační scénáře. A toho pacienta, kterého tady vidíte na tom lůžku, nazýváme Karel. V skutečnosti je to simulátor Sim3G, který nám umožňuje studentům demonstrovat určité scénáře a nechat je samostatně řešit situace, kdy dochází k nějakým akutním stavům nebo je potřeba ten daný moment řešit zdravotní potíže pacienta. Oni si to můžou vyzkoušet samostatně. Tenhle ten simulátor reaguje na jimi zvolenou a aplikovanou léčbu, tak, jak by tomu reálně bylo, ale ve skutečnosti nikoho neohrozí, což je hrozně super, jak pro studenty, tak pro naše vyučující, kteří můžou tady spoza tohohle zrcadla jim trošičku zatápět a nebo jim naopak pomáhat. Simulátor má veškeré funkce, které potřebujeme, simuluje životní funkce, mrká, reagují mu zorničky, potí se, dýchá, odpovídá prostřednictvím mikrofonu, to znamená, že za sklem sedí asistent nebo vyučující a reaguje na dotazy studentů, kteří se pokouší zjistit, co pacienta trápí. Tímhle vlastně trénujeme ty studenty do praxe tak, aby si mohli vyzkoušet i scénáře, které třeba v nemocnici naštěstí nejsou tak časté, nebo není možné je nechat řešit je samostatně. A můžeme jim pomoct trošku odbourat ten stres a lépe s tou situací pracovat. Celá ta
CNK je nahrávána na několik kamer, po skončení si ji všichni můžou znovu prohlédnout, rozeberou si ji a tím se učí i navzájem. Takže tohle je takové gro simulačního centra, proč ho vlastně máme a co nám to přináší. Myslím si, že není potřeba ani zmiňovat, že tady prostě leží budoucnost výuky medicíny. Naproti máme multifunkční místnost, kde můžeme podle potřeby rozmístit různé simulátory. Využíváme ji třeba k tréninku resuscitace. Tady vidíte trenažéry pro resuscitaci, které reflektují to, jestli provádíte resuscitaci správně, to znamená dostatečná hloubka, stlačení, rytmus a tak dále. Takže tady zase se studenti vyblbnou úplně jiným způsobem. Zároveň to slouží pro výuku v mnoha různých předmětech. Ještě si z toho simulačního centra ukážeme dvě takové menší místnosti. Máme tady plicní simulátory a simulátory pro ultrazvuk srdce. Plicní simulátory vypadají takhle, jsou to taková torza. Jejichž prostřednictvím může vyučující studentům umožnit poslech buď zdravých plic, a nebo nemocných plic s různými onemocněními. A studenti si potom stetoskopem sami vyzkouší, kde a jak je to poznat, kde mohou poslouchat, jak to zní. Jsou to věci, které reálně s pacienty se nám mnohdy nepodaří úplně zajistit, takže tohle to je příležitost, jak to udělat v takovém prostředí, kde nejste ve spěchu, nejste nervózní. Máte možnost si to všechno ošahat a poslechnout, jak potřebujete pro to, abyste to potom v praxi uplatnili. Tak a tady jsou ještě ty slibované simulátory pro ultrazvuk srdce, které fungují velice obdobně, kde si můžete prohlédnout na ultrazvuku to srdíčko, ať už zdravé, anebo s různými vadami nebo s funkcemi v ten daný moment. Takže takhle vypadá naše simulační centrum. A to je stran virtuální prohlídky asi všechno. V případě, že byste se chtěli podívat ještě někam, nějaké místo, které jsme neukázali, možná můžeme nahlédnout ještě tady na fyziologii do jedné z laboratoří, abyste viděli i nějakou tu slibovanou laboratoř ještě. A tím bych to asi tuhle chvíli uzavřela. Podíváme se, jestli se nás na něco ptáte. Zatím jsme bez dotazů, takže já myslím, že asi můžeme a máme i dobrý čas, takže ukončím svoji prezentaci a předám slovo zase moderátorovi. Děkuji, loučím se a přeji hezké odpoledne.